Takže co právě děláš? No. Právě dokonaluju svoje boty. To je nový boty, který měli stát 500, ale stojí, kolik stále? 250 oficiálně. Takže má dokonce i na konce Vanilla Sky jako. Jak jsi dneska měla? Byla jsem z tebe. Naše skvěle. Trošku mi to ujelo. A co si myslíš o Emu? My dvě jsme emo. Proč? Že jsme emo duší. A co si myslíš o posterkách? Že jsou to ty, co se něčím řídí. Jako dneska mi nastrali jedny. Řídí se stylem, jak se mají oblíkat, jak se mají chovat, přežijou se. No, I když nemají proč, jenom aby byli cool. Jo, protože to je děsně emo, jako. Přesně. A pak se jich někdo se tady se jsou emo a oni se začnou smát a řeknou já nejsem emo, já jsem hopé. A začnou se vysmívat emu, což tím u mě skončili. A nový nechce. Já jsem dokonal. A nový náramky. Lubí. Co máš novýho ty? Hovno. Jo, to jsem jídala, ty. Máme stejný. Nebudu říkat, jak se k tomu přišlo. Je tajný. Jo. Koukni se, kolik je. Teď jsme v Tesku na Andělu. A Katka za chvíli Když se bojí, kolik je. Jo. Děkuji. – 17:36. Takže už musíme jít. Jo. Naše mě zabijou. Zabijou. A to je mi jedno. Ušetřila jsem jim prachy a ani to nevědí. Takže se rozloučíme. Papa. Papa. Čau.